A jak Arbisi, když jim běží jakoby bronz, silver a gold najednou, tak co oni streamujou? No protože, proto si myslím, že to trvá tak dlouho, že oni jakoby streamovali první hru nebo dvě z prvního, víš, pak z druhého. A pak streamujou, a pak streamujou celý třeba. Gold. Osobně jsem to hraju okay. RBC, Johnny a samotný Pirate Lord. Podadaj kač! SK. Drunken Sailor himself. Už jsem si dal vínko, takže to budou longshoty kamarádi. No tak to píči. Okay, padáme ty vole do Silver. Jsem s tím smířený. To je poslední, ne tohle? Takže nepadáme nikam. Musíme to dneska urvat, je vám to jasné. Takže vin, jo? Všechny. Ideálně. Press F to pay respect. To bychom stejně nevyhráli, ne? Co řek? Press F to pay respect, OK. Jde ty tu. Kamo, já se tak těším, až prostě někdo z mojí crew se bugne do toho barelu a prostě bude tady slidovat ten barel, kámo. Ježiš, já mám lidi na streamu. Ale mám tam i nešťastky, takže ten to docela neguje, jako. Dáš dvacku? Mirec mě hostnul, takže mám dvacku asi. Nice. Ale počkej, to nehodl. To se actually nepočítá, pokud ti dá host, on tě musí dát raid a ti lidi musí překliknout ty streamy. Teda, aha. Aha, ale nevím, jestli to byl raid, upřímně. Moc ani nechápu, rozdíl asi. Raid je, že tam ty lidi pošleš, host je, že... Poze, ty lidi actually nepošleš nikam, oni jsou u tebe na streamu, ale ty jakby vysíláš toho člověka. To byl asi raid. Přidal mi to jednoho člověka, vidíš, to mám 20 lidí najednou. 20? Mhm, a nedalo mi to, mám 12 teďka. Jakože v commendationu. To musíš chtěli ale hrát, ne? A ne být v lobby farmě něčí. Mělo by to stačit, když máš zapísatko prostě. Oh. Nemusíš hrát. A máš... zapnuté... máš dané Sea of Thieves? Jo, tohle mám všechno. Mě to zvýšilo ten commendation, ale málo jakoby čoky, ne? Ne takhle. Je to... Ne, když jsi to poprvé... Oh. Udělal, tak to bylo okay, to zkoušené. Fokus, chlapci. Rajče, ty se napij, posilni se trošičku. Mimo, děkuji, za polo, vítej. Jinak beru jeden barel speciálek, jo teda, nebo ne? Jo. Okay. Já si beru... firebomby jako... A druhý kanon, když tak tam mě řvěte. A fokus rovnou do toho, doleva střílejte. Podívej se na baru, jestli to není dev. Devs. Teda devs. Doleva? Jo. Modrý. Kdo je stav? Byli měli by tři asi. Ne, zelený jsou stav. Dobrý, šuťte to tam. Ne, modrý jsou vedle nás, dobrý. Myslím, že nemám kanon. Oj, rovně mám napnuli z lodi. Race front, RBC chokin, pome. Zvedám. Ne, to je jedno, pome. Já jsem hned u toho. Střílejte ty modrý, budeme ranglovat na ty fialový, pome. Šuťte to tam. Dobrý, reball a refocus ta fialová, pome. Chokin je drop front. A doleva, pome. Budeme teďka tankovat prdelí ty. Blunder bomby jim tam pošlete. Žírám se. Nechci si to nabít, kurva. Počul jsem se chvíli na ladronu. Kurva, chvíla. Ty vole. Potřeba můžeme to tady radši? No dobré, jadu. Choď asi tyčky, ne? Je nabitá ve třetím kanonballu, je nabitá blunder bomba. No jo, dobrý. Pravý dělo. Šoty pravá.
Dobré, jo? Dobrý, běž. Jinu jednu kanonbolu. Před náma žlutý, buďte ready na to pravou stranu. Jsem mrtvej na helmu, helm v klíči, potřeba točit doprava, jestli může tak harponu doprava. Ti to opravím, jo? Popravuju, Johnny. Jo, okej. Okay. Točí si kam potřebuješ. A doleva harponu, čokyne se to jde. Mhm. Dobre. Jsi z lodi? Jo. Chytám tu harponu. Ještě. No, už nemusíš, pohlasíš. To je z toho vyšle zrovna tak jako na. Dobrý, já zvedám middle teda. To zaslal vyfackali na těch blbech teďka. No, to jako, si řekl tu blunderbombu, já jsem si ji nevystřelil. Pěkný, no. Hlavně jsem úplně zapomněl na to, že jim vloudnou. Opravujte masty. Budeme muset takenout ten fight s tou fialovou. Shoty doleva, pome. Druhý bol ještě. Outpost, to je musí být zrovna, když potřebuji to otáčet. Modrá. Jo, refokusujte tu modrou. Jsou tam ještě dvě chainshoty. Shots guys, pěkný shots, pomek, keep it up. Revolněte se a ty žlutý půjdem sypat na longy, jo? Hledí do dole. Už dopadá. Případně kdo nevychytejte se podle nich, jo? Dobře, už to tam padá, pěkný šas, pomeň. A kdo půjde, kdo si kolnou redko akorát rychle? Dobrý, jsme zhruba ve středě mapy, máme čtverec a půl. Zatím času dost. Dole je suko RBC. Dobrý. Třetí loď zatím neřešíme. Halo. Dobrý, potřebujeme trefovat, pomáhá. Předně dole. Jeden extra. Ještě dva, můžu žít. Se pomočku stašíme do redka. Běž. Vy zajebali mě, potřebujeme točit doprava, full doprava, otočte a zvedejte masty, opravujte. Jo, doprava, točím doprava. Dostal jsem direct. Ty to očima zvednu, čokina, zvedám. Kde ti zajebali, Johnny? Jednou kanonbolu mě vyjebali z lodi a druhou mě zajebali ve vzduchu. Feels good, man.
dám předek. Dobrý, pokud se tady s nima, pokud se budeme přestřelovat deal, tak si to druhý místo můžeme udržet. Beru ti extra RBC. Dobrý, všichni rebol, opravit, vytáhat masty, plome. Bude na straně, na middle loď. Do brodu. Dvě na midu. Tady můžeme ještě počkat, vytáhejte ty masty. Napravo letí loď nějaká na třech loď. Jo, vím o tom, už nám rovná mohl. Dvě actually, oni jedou obě do nás, plome. Drop front. Dropuju. Shots doprava, pane. Jedeme na třech, jo? Okej. Vlastně Giblík, jsou tam dvě díly, myslím. Pomáme. Se nestarej vůbec, běhej prostě pro kvůli. Rajče, potřebujeme střílet, Rajče. Tak já když jdu rebolnou, tak... Jo, jako extra grip, neber mu extra, pokud je tam prostě dole. Okej. Jo, prostě pokud tam má jako, nevím, po kolena vody, tak mu to neberu. Jasně. Vicky Blue během chvilky. Jo, jako když je to ty tři schody prostě pod midem, tak mu to vem. Dobrý, pojďme, tohle je dobrá farma. Už tam máte chainshoty ještě. Zatím, dobrý, tak já je zrekvíruju. Já mám čtyři u sebe, ty kokot. No. Já tam vrátím, čekaj, než tam půjdu příště na repo. Já si je trefím, no. Já trefím, takže se klidně nechám. Dostřílejte tam každý dva shoty, reball a do těch fialových, pojďme, refocus fialova, všichni, pojďme. Nahoře jsou dva chainshoty, vím si je. Ok, raise mid, RBC se mnou, pome. Co, Demast? Pojďte na posla, Demast tam je. Demast, mějte to. RBC z very front. Dobre, mají piči kormidlo, akorát toho jsme si ho ultra. Ok. Ne, tak netrefil to, takže jsem zadní. Dobrý, pome. Lokněte ty kanonbóly. Strac mi uhel. Vím o tom. Shit, to není pěkný. Vytahujte front mast a opravujte. Já dropuju mid, jdem do píše. Skurvili mi helm, opravuju si sám. Vyjebali mě z lodě, je tam full doleva, doleva potřebujeme opravit, držte masty hlavně. Vidět, jenom na brodinu tě, ne, budeme v pohodě, když budeme doleva. Je tam full leva, takže my se otočíme a přejdeme zpátky do toho fightu s tím. Ale přetočte se na levý díla a začněte střílet ty fialový znovu. Fialový bylo fialový, no, čekaj na. Jo. Tahuji ti nahoru chat. Vytáhněte mid. A dropněte si front a začněte šutit ty fialový. Tady by si jak dole? Dobrý. Dáme actually tam tak do půlky. Dobrý, máme ještě 5 minut před sebou. Pojďme to udržet. Ty fialový se nesmí dostat nad nás. Beru, tam tam menší spin. Beru ti extra, už jsem na lodi. Tam si kurmidlo. Jdu tam, běžím tam. Je tam jedna otočka doleva. Ok. Ok, ty fialový, farměte. Asi máte ještě chainshoty, tak ještě jim vezměte ten midmast. Jsme dali s chokinem 4, jsou tam 2 možná ještě, jo. Ne, je to trafím, prostě. Dobrý, už je nestřílíte, už je nestřílíte ty masty. Všechno lokujte do děl. Ale prvej, kdo jsem slyšel. Jody to čekne. Vole. Dobrý, jsou sync type, všechno, přesně to, co jsem chtěl. Pomet je modrý. Actually, co my teďka uděláme, dropněte všechny plachty. Čokny ready na pravou harpunu. A povytáhnit mi ten mid, díky. Budeme harpunovat ten outpost, jo? Nebo actually hovno.
hovno, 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 oni točí, budeme muset to brát s těma modrýma. Vytahujte mid, RBC, pojď se mnou. To byl dobrý, že bejt. Ty žlutí, aby neměli z koho farmit. Harponu doprava, pokud to půjde. Čoky, nepotřebujeme harpu doprava, jestli... Můžeš to tam narvat, nebo jsme ještě daleko? Jsme daleko ještě. Shit, aby jsme se ideálně potřeboval otočit. Horní je prázdné, jo. To nechce takeovat ten fight s těma žlutýma. Už, prosím, potřebujem. Teď nebo nikdy. Jako jsme mohli klidně enkarturnovat. Nebyl by čas. Dobrý, najpte tam ten enkartur. Všichni ke kotvě, pojďme, musíme. No, kdyby to hodili tam, tak nám farmy nic lidí. No. Ale oni se otočili do tu harponu. Shoty doprava, pojďme long shoty. Okay, to levo tam, kdo trefí víc. Pome. Jo, to bude trefit víc, ale musíme trefit. Trošku víš než oni, trošku víš než oni. To dělám a to je nejdu. Ale modrý, pome. Vytáče nás full doprava, jo? Jo. Záplesky, ani se trefí, ty kokot. Někde mám ustavit, pome. Nenajdete žluté hlavně. Fialový před náma. Anchor turn, vytoč doprava. Nebo ne, harpu na doprava. Dobrý, harpu, píče, střídejte doprava, pome. Fire! Tak tohle byly koly, hoši, jedna báseň, ty koko, co si půjde. Ne, harpuni to. Já jsem viděl pravý harpuni a tam odakrpáte, yes, a já úplně jako... Pome! Nice, GG. Let's go. Kartu bankovní, aby si naaktivoval znova Prime. Čokine. Ano. Kde máš trumpecku, vítězná? Já už jsem si na to odvykl, jak ji nemám. Ty jsi to odbindoval? Ne, neodbindoval, ale... Let's go! No, prostě máme tady Drunken Sailora himself, nemůžeme prohrát. On střílí dvě kanonboly najednou, teda aspoň to tak vidí. Hey no. Já hlavně za tuhle hru neviděl polovinu toho kouře u těch kanonbol, nevím jak vy. Jo, ty v noci jsou jebička, no. Ty rány. Tady leží věc, co by podle mě mohli dát do piče, jak dali bouřku a tak by mohli dát aj noc do piče. A proč, nebo co? No, že mě, jak se hraje v noci, tak přes ty díla vidím daleko větší piču, jak kdyby. To mě hlavně vadí to, že ty kanonboly občas nemají tu kouřovou stopu a v noci je už vůbec nevidím. Jo. Takže nevidím, co reálně, jak jakoby to lítá mě a nevidím ani na dodžování, že jo. Já nedodžu, to prostě nemá smysl. Čuj, kokos, já tam utíkám vždycky do podpolubí, když vidím, že mi to letí přímo na ksicht. Já jsem teďka dostal tak nehorázně Krypton, prostě těma cannonballama. No, kdo nefotřen plával. Počuji, ale jako kotvu, harpunu doprava, harpunu doleva, normálně. A já jsem myslel, že já jsem neviděl před sebe, víš, já jsem vůbec neviděl před sebe, tam jsme prostě jeli na full plachtách, ale jako pěkná hra, guys, pěkná hra. No prostě je to dobře, že jsme vyhráli. Málo jsme trefovali na tý
na tý procajdě s těma žlutýma. To je turnaj tohle, actually. Jo, jako jo, s těma žlutýma to bylo to, no, ale no, mně se zdalo, že to je out prostě, nevím proč. Nebylo to out, jenom jsme to vlastně netrefovali. Nej. Mhm. Ono to bylo out už potom za chvilinku a tam chvíli to bylo in range, ale potom to bylo out of range. Jak by jebali Johnnyho, ale do té doby prostě jsme trefovali každou pátou, mi přišlo tak. Too hard long shots. To je naše strategie. Co? Joiner Johnny left? Pěkně. Johnny? Johnny to padlo. Let's go. Dylinko? No, se napojí, ne? To bylo předtím včera. Předtím to bylo taky tak, či? Jo, ale Dylinko můžeme s tím, jestli tu je. Naletět? To asi ne. To asi ne úplně. Můj stup to padlo, tak mu to nepůjde stejně. Napojit, okej. Okay. Já to odhelmuju. Čukin si vezme opravy, když ty. Okej. Na crazy broadside si nemůžeme dovolit teď akorát, no. Můžeš harpunovat doprava, jo? Dudu. Třem kouli? Ano. Poskal 90. Dobrý. A šel ty doprava. Musím rebolnout. Jak tohle dáš, Shokin? Já jsem v pohodě. A oni taky harpunujou, dobrý. Chceš harpunat znova tady? To nedošánu asi. Jo, zkus doprava, dolů. Out. Okej, tak harpun, ta... Doleva můžu. Jo, actually harpunuj doleva, no. Pojď vytáhnout se mnou ten midmast ještě, čekin, máme čas. Okolo, 180? Jo, úplně okolo toho kamenu. Jo, jasný. Ty zelení co? Jeli pryč, okay. Ty jeli pryč, ještě, úplně. Nevidím to potrvat, ty točí od nás, ne, to před námi. Všichni točí od nás. Jo, okej. Fucking crashne celý komp. V pohodě, chvilku jsme vedli, teď jsme druhý. Od spoda? Ne. Jsme docela dali teďka broce i se zelenýma. Není taky míň. Měli spotky. Ježiši. Takhle si můžu dát cedulku, normálně jmenovku na kanon. Ale uvědomil jsem si to Čokin rychle docela, ne? To jo. Děkuju. Taky. Nice. No a tohle bychom dělali s těma žlutýma předtím prostě. No vytáhněte přední ve dvou. Vytahuju. A rebol. A šel ty doprava. Jsem rebolnutej. Já ne. Top dex, vejš. Rejoiním. Cinkly, okej. Longshoty doprava, červený.
druhá se nám nabité. Kopírujte je. Máme jednu díru ve spod. Když s ním pojedem paralel, nevím, co vrací Johnny. Kolik je času? 11 minut. Chci rybolnout? Kolik máme bodů, kolik má prv? 19, 20, 30, 30. Máš to, už napisí. Jo, jsem tu. Vracím vám speciálky do horního sudu, jo. Buďte ready, pravý dělá na ty fialový. A nebo víte co, jebem na ně. Ready na levý dělá, všichni. Za náma jedu zelený. Dropnem předek, ne? No, oni to ještě budou zkoušet vytášet. Dýmas? Ještě počkej, dobrý, parte to do těch zelených. Chceš Dýmas? Děla. Ono se to stejně Dýmas, no samo. Kapitán, kudy ten pokoj chvíli? Jo, farmněte. Dostali strašně hodně lowers. Dropně front. Dropuju. Vlevý, pravý. Fortizány, pome. Furt jsou tam specialky, hej. Beru si. Padla nám něco? Předek asi? Teďka teďko, rejzujte, opravujte másty. Vydám front. Já si jdu to, dobré svědky. Mě jsme to dotáhli, ale... Jsem zlodě! Možná to stěnu. Jo, chytl jsem. To už není docela damage furt. Dropněte všechno, co se dá. No, to dropuje na to zpátky. Přední půjde, přední dolů. Jsme setting ducks, pravý děla. Dávám. Jebej to před. Dám tady pravý děla, potřebujem prešerovat ty zelený. To ti mrdá na hlavu, já jdu cílet. Co dožeru. Dobrý, gas pedal, let's go. Budu potřeba Bailey. Choknet je tam, zelený jsou Dimas. Můžeme race front? Zvedám. Bude potřeba pomoct s bailama. Bail. Dobré. Pojďte mi si každý jeden extra. A běžte. To je tam front, jak tady narafáme. Ne, dropně ho, potřebujeme se. Radši jdím bailovat, já nás dostanu do toho. Dobrý už. Vím, můžeš jít, běž. Pojď tam mid zvednout asi. Naskršel těch 6K. Ta fialová. Taky, kurva, já to přetočil, jak mám art napravý děla, budu muset. Rizvíte front, chokin. Mám harpun ještě. Jo, tak super. Dobrý, střejte levý. Motherfucking outpost. Jeden dead.
A co? Huge. Race front. Ladrbomba. Jigo pot. Druhá. Dobrý, oni nás vyjebali a zajebali zpátky do toho. Chokene, dotáhni front, dotáhni front. Top decks only, top decks only. Revoluju. To za nima je zelená. Jo. Sinkněte, sinkněte. Lovers jenom. Čekine, běžbord je fialový. Jo, go for it. Jenom tam udělej bordel a snaž se potopit prostě. A pojďte fokusovat zelený, fokus zelený. Jdu. Už to tam sypu. Kribol. Nice. Think. Čukne i na zpátky. Nejlepší border. Přiletíš a loď synkuje. Jak oni stojí ty kokot? Já nevím. Já jsem teď buď myslím všechno, anebo nehraje hudba. Jakože můžu bordnout ty zelené. Možná jako... Chtělo by to je zrušit, no. Můžeš zkusit je bordnout, no, jestli tam vyplaveš. No, jako mám to kousek, no. Ale jestli máš mermaidu, tak si vem mermaidu a vystřel se na to, je lepší. Já jsem to kousek už, to... Okay. A musíme sledovat, kde se spawnuli ty žlutý, nebo kdo to byl. Jo, jdu si koukám. Oni budou muset platit s červenýma, takže ty zelený... Nice, to je dobrý. No. Tam to lítá. Jenomé. Lokni si ještě vínka, to přejde. Jak má ta loď, ty spadlý stožary, já vůbec nevím, jakým stěnem stojí, že jo? No, teď aspoň už vidím. Nemají lowers! To je actually good, protože ty červený musí teďka fightit s těma fialovýma a my se je můžeme sparmit. Dobrý, farměte to. Já jsem se miskliknul, dal jsem emote prostě na tu palubě, chápeš? Co? Já jsem se chtěl prostě otočit. Já jsem to vzal přes... Nemám. Na jednoduchém... Čokene, jakmile se spawneš, jdi tam znova, potřebujeme to potopit. Oni nemají lowry od nás, že jo? Nemají lowry, potřebujeme střílet. Potřebujeme DPS, nebordujte teď, DPS jenom. Jo. Potřebujeme zrušit na těch kanonech, jestli máte plantru bomby. Jednu jenom, ne nic. Já mám. Budeme fokusovat teďka, ono by to fakt chtělo by synknuli ty vole, protože teďka to... Ještě vydrž, můžeme synknout kdykoliv, oni jsou demas, oni neujedou. Můžeme synknout kdykoliv, jenom s tím vymačkáme prostě co nejvíc a pak je potopíme. Refocus fialová, všichni do fialový. Se rebolnout akorát. Jo. Kde je fialová? Tři minuty dokonce. Jestli máme furt úhel na zelený, tak tam pošleme nějaký lowry a můžete jít, může jim Fialová otáčí... Troplná... Já bych šel furt ty zelený jako. Jo. Vytáčí na ně. Furt ty zelené na jedné minutě double board. Dobrý. Všichni do těch zelených. Vítá to za nebo? Někdo střílí před a někdo střílí na... Dobrý, jsou sync, perfekt. Anchor turn... Na ty fialový... Není třeba vytáče. Dobrý, střílejte, máte úhel na ty červený, to se dá trefovat. Už točím úhel na ty fialový. Řekni, kdy rebol. Rebol teď, fialová, pome. Rebol teď, nikdo nešel. Why? Já jsem vystřel dvě kluvy od těch červených, že jo? Mají mrtvá toho? Horní a levej prázdný. Elba. Podobná to jméno.
Pěkné. Pěkná hra. No, protože jsme začínali ve třech, tři minutky. No. Všechno jsme to vyharbunovali jak godi, ty kokot. No, to bylo takový tic-tac-tou s tou lodí docela. Náhodou, na nás nikdo neměl úhel a my jsme to ještě vystřelili pár střel do těch zelených. No, tak nemáš úhel, když stojíš za kamen. Magic Boy, Alianská pě... Prostě... Něco jak now. Lidl now. Čo Lidl now? Moral hide. Teď to by nebyl náhodou? Už je to fixovat, ne? Už je to fixovat, ale co mi hlas supportu? GG. Dylinko, by the way, děkuji ti za... Děkuji ti za... Děkuji ti za... Suba. Já jsem zároveň četl chat prostě. A mě prostě Dylinko, nedá suba. Ty wow. Tam... Bude streamuje tak jednou za pět let a hned si říká osm, ty kokot. Shameless! Look at this dude. $5 a month. No. Chudák, kdyby si tam teď půjde koupit si vůbec, tak... Tyjo, bílý nějaký kyselý. Strašně. Teda suchý se říká, ne kyselý. Nenachcal jsi do skrínky? Kyselý, ty kokot, normálně. Avignon Blanc. Hryči, já jsem myslel, že jako alkoholici prostě vědí, jakoby, co to... Co prostě pijou a tak, co je dobrý. Však etanol, ale naředíš to něčím vždycky. Já je tak. Tak pro rajčáka, just some stuff in a bottle. Vyjedl okurky, nechal to skvasit, ten nálev, ty kokoze. Ha! Pár si webku máš vlevo dole. Webku máš vlevo dole. Jsi si vzpomněl, co tam máš, kurva. Tak ta ruka je tátova, on mě takhle pozbuzuje při hraní. Wow. A my už vidím, jak budu fakt sledovat ten, jak budu sledovat ten záznam a prostě tam bude ten Pirate Lord Pet, co je furt tam bude brát moji pozornost. Asi to actually fakt ty? Tady to, jo, tady to dáme, z, tady se mění, vole, 2 ze 6 na 3 ze 6 při půlce té skrýnky, nebo kolik bys to vybil se? Druhou mám. Druhou mám. já jsem jednu lupl za to francouzský žbleptání tam, jako co si budem. Kámo, to půl hodiny prostě. Mě bolela hlava. Tak oni se to prostě musí hopovat, že jo. Kdyby měli lobby, tak to prostě nahážou jako prostě do těch lobbyček jak na nalku, no. Ale prostě nemají ty custom servery. Jako jo, ale mohli by dát jako, že třeba 19.30, 20 a 20. No. 30, chápeš? Jakože sraz a hned hop a dobré. Přesně tak. Jožiši. Pome. To bylo nějaký clean. A rovnou šaty doprava, můžeš čoky, ne? To bylo nějaký clean. Většinou čekáš tom black screenu 20 sekund. Jinak ten druhý kanon je pěkně na kokot. Je tam vždycky spadne ten střední stožár na levý straně. Mě povídej. To jste mi ho dali proto, ne? Přesně. Ti ho dali, protože to je Johnny Hawkman. Jaj. Že my máme neděle rozdělený jak epic. Jo. Myslím, že máme dobře rozdělené díla. Víš co, tak já to musím říkat třeba Pepo. Tak. Drop mid. Dropuju. A povítání mi to. Takže oni nám udělali díru vlevo, by the way. Kdyby vlastně někoho zajímalo. Prolidlo skrz. Boomerang ball. Raise mid. Dám. Shoty pravá, čoky ne. Mhm. Nemusím.
Ale jo, tak taky se tam divně nějak přeživit. Halo? Hej, modřek? Nope. Rebolver refocus leva. Jak by přijeli červení hostama? To je přijeli, oni tam byli někde za šutrem, tam byli zahozený. No, tak tohle, jestli trefím jednu kouli, tak budu rád. Už je trefuju. Change, ty tam máte v levém sudě ještě někdo. No, já jsem ještě nebral. Já mám tři. Blunder bomba. Dvě. Vytačí nás do sebe. Ano, vím o tom. Ještě furt je úhel. Tak jen tam ty blunder bomby pošli taky. Dělá. Další letí. Jdu. Jsem zabil. Bylo to dole, já jsem asi zabil Deckhanda. You monster. You killed... Jde más, nebo ne? Můžete. Ale nech... Jednu plachtu jinak to. Jdu doplnout. Pome, potřebujeme střílet, guys, pome. Jo, mě skoro zajebali. Jsem mrtvej, potřebujeme točit doleva a rejznout zadní. Nezvednu. Za chvíličku budem ztrácet úhel. Hoří. Jsem se zapálil. To už nesl. Přijíždí third party. Dobrej, natlakujte to. Rozstřelejte jim to, jak bude kulničku na dříví. A jedem do AE. Lowers only, pome. Vypadl jsem, nechytám. Pokud je ten mid v pohodě, tak ho dropněte refocus doprava. Dobře, myslím... Pomeň, shoty pravá, choky ne. Dobrý, vejdu. To potřebujeme shoty doprava. Ojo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 j
I got it. Nikdo nic neviděl, jo? Takže takto. Stáme ze dvou stran, tohle bet. Zezadu. Je to bet, ale já nemám kam točit. Vyfaj, hele. Bělý budu potřebovat. Můžeš na bělý? Vystřílejte do těch modrých, co půjde, a pak dáme skatle, jo? Dobré. Vy nic, střílejte. Já budu držet mid, dokud ho udržím, tak střílejte. Butterbomb platí. Další. Kriplili uhel. Jídlo. Modček. Dobrý, hele, zkuste to držet, ty červený už s náma nepadí. Já jsem mačili v pohodě. Jo, ok, pome, pressure na deck, všechno na top deck, pome. Nice. Všechno top deck, pome. Všechno top deck tam nevyplatí, všechny mi chodí nějaké. Potřebujem trošičku to, po AZ je tam, pome, střílejte. Kdo to koupil? Já, druhý dělo. Radši down, já střílím, čoky ne. Dobrý. Tohle je naše. Jsou to žrát hlavně. Dostal jsem taky jedničku, jen co jsem přišel k dělu. Dobrý, všichni k dělu.
Dole je úplně sucho, když tak. Rozebereme. Dvojka, trojka, střílí. Chcete dělat tři fotky? Jsem dead, třetí dílo. Zkus mě to nastřílet, pak tě zvednu. Tak jdu zvedat. Ze schodu mě zvedej. Jeden mrtvej, jeden mrtvej. Nice. Padl bomba, půl čtverce. Dostal jsem. Jsem mrtvej na čtyřce. Půl čtverce a... Drám. Natlakuj ten spotky, natlakuj ten spotky. Střílí. Jednička dead. Nice, tak to, ty top decky, prostě to farmněte, dokud to půjde. Štisko bude střílet. Udělej tam taky nějaký tlaky dolů, jo, ať tam ten deck hand má se dělat. Ne, top deck jenom. Oni jsou tři mrtví, nemůžeš tlakovat. Jo, okej, sorry, já jsem neviděl situačku. Jakmile se vrátí, je tam, je nahoře. Mrtví. To redko, jo? Budeme za chvíli vyjíždět do redka. Ok. Potřeba točit do prava. Pomalu. A pojedem podle redka. Jedeme skoro souběžně s ním prostě. A to přetočím na levý, jo? Přetočím nás na levý, ať se můžeme vytáčet z toho redka. Pojďme zvednout předek. Rezněte front, no. Já zvedám middle zatím. Za chviličku budeš mít duhel. Potrvá. Moje se taky spravujou, jo? Jsme ti měli vytáhnout zadní, ještě bych se zatočil, říkáš mami. Už bude angle, už je angle, pojme. Všichni dělou. Tam jedno prkno na středu střílet. Do beatu střední, že? Když střílem koule, jdu to dobít. Ne, ty ne, já jsem se odřený. Okay. Se, teď jsem jí savenul docela. Jsou D-Must. Hej. Ztratili úhel za chvíli. Potřebuji race front potřebuji. Teda, zadní potřebuji. Farmněte to jak šílený. Top decks jenom. To byly dvě lowry, tři lowry, čtyři lowry. Víš? Třeba zabavit, protože oni ať nás nesmažou o tom teď. Na tom bylo to trochu zahrad. Jeden mrtvý. Do rival. Rival. Čtyřka střílí. Nova. Jau. No. Myslím, že je dead. Pat sem, chytám. Ne, furt střílí. Na middle. Plunder bombu jednu. Nemám. Nice, jim si nekal parma. Pomoj. Mrtvej. Další mrtvej, dva mrtví jsou tam. Pomoj, tady z tohle to musíme vytěžit, nevím. Bordi. Gardi to. Já nemám Plunderu. Dobrý, gardím. Až ho zabiješ, tak si čekni ostatní lodě. Pravděpodobně levý. Synkli. Reset, Reaper. Další? To byl bucket. Dobrý, reset, opravy a jedem do piče. Budeme se tu spawnuli se hnedka za náma, jak šelil Mao. Ne, to jsou fialba. Před náma se někdo spawnul, vlevo. Jsou asi oni. Okej, shoty doprava, dropuju si zadní, pome. Shoty pravá. Tam v dálce jde spoza kamenu loď, jo? Jo. Ty vole. Jo, to je okej, všechno dolů. Dávám předek. Jedem do píše. Hlasy, či? Do
No, doprava bude úhel, tyhle si nás budou prostě teďka chaseovat. Se potřebujeme... Můžete otočit jak kol... harpunou kolem toho ostrova. To jsem jedničku, jebe ti. Na jakou vzdálenost. Pojďme ty červený, potřebujeme střílet už. Cracknuli mi zadní arbis, tak jsem na tom down. Harpunu musím. Jenom to tak lehce, jenom lehce, jo? Dobrý, pus. A ty červený, pome, to je naše. Dobrý, máme tam to první baráž. Dobrý, jak oni jedou od nás, ty. Where are you going? Ale oni jedou na jedný plachtě. Jinak hostus, teď farmí tu loď, co se spawnula tam za náma. Dobrý, musíme to vzít s těma červenýma, Pome. Rybal. Oh, what the fuck? Border? Ne, mě vystřelil Blunder, jsem se chtěl dožrat, vole, a mačkám háčko, ono nic. Či já dostal damage a slyšel jsem Blunder Busty, koko. Dobrý hard attack. Blunder bomby už nejsou? Nemáme nic už. Jedna letí na nás, právě, oni mají to. Oh, další oheň. Pome, we are winning this shit. Zberám. Jste dostanu hlavu. Pojďme, DPS. Hej, ale... Ztratil jsem uhel. Tartle, dolů. Okay. To je hostil tohle. Zariskoval jsem to. Bacha, rajče. To jsem, snipou, piče. Co na něj dělat? Okay. Odspěň go na arbisi. No jako byl už jo, ale jsem to prosral, jsem měl zůstat. Já jsem měl zaběhnout taky dolů. Failujte. My to budeme topit v recku za chviličku. Kdo je to vedle nás vůbec? Červený? Červený, jo. Mají na nás úrel? Jo. Mají to jedou. Topit do recku. No, to bylo bez spawnu stejně, ne. Ne. Dobrý, pěkná. GG. A kdo byl první? Fialový, nevím. Screenuje to někdo by the way? Nepotřebujem. Že oni jsou stav v lobby, tak oni vědí hned. Jo, ok. Musí dolejt vínka. Chore, ale pěkný. Druhý místo, pokčem. Mohli jsme být první, no, kdyby jsem tam prostě, nevím, já jsem se prostě řekl, půjdu tam a půjdu bordit přes žebřík, no jasně, jsem dostal jedničku, jak idiot. Tyjo, tam jsme to čukyně podle mě měli bordu, jak jsme ji naramovali ve dvou. No, má to vyběhnout, jako. My jsme nepotřebovali potopit tady tyhle. To byla ztráta. Já nemyslím potopit, ale když to byla poslední minuta, tak bychom je aspoň nějak třeba možná zabili a mohli bychom střílet, víš co? O to mi šlo. Možná, nebo jste tam možná... Jako tam bychom už ani nestihli potopit, kdybychom jim střílili v samý loady, si myslím, víš co? Že prostě... Možná asi jo, to bychom, oni tam jako by museli jít ve třech bailovat. A pak by jsem šel board, asi. Co bych chcete? Let's go, merch.
Vlastně synkli jsme zatím? Ne. Ty kokot. Čtyři aberif. Tu sklenku toho vína, ale chvastá na X. Nemá sklenku vína, nemá skleničku, on tu skleničku tam má takovou, co tady jako napíchneš na tu láhev. Já mám takovou středověkou skleničku na víno, která má dutou nožku a ta nožka samotná je takový poldecák, takže... Takže tanky art, ty vole, tam prostě jde. Takový jo, jsem poslal arbisím u fotku, myslím. Takže když dobrý. Říkáš, že... Máš třetí skleničku, shot, takže to shot znamená, doprava, že ta... Třetí láhev. Že ta láhev už je v píči první, ne teda? No. Ty kakat. Oh my god. Ale je to výhoda no, protože třeba teďka z barelu beru dvakrát tolik chain shotů a speciální cannonballu. Takže Richie nemá vole 4 men, ne? 4 men to by že jo, má prostě 8 men. Trošku se zpomalíme. Kdo hitujete? Já. Jo, já taky dobrý, okej, okay. Tak nic. Dobrý pohra front. Pam padam pam. Co vyšáháš na kanon RBC? Aha, ten engardor tam. Co vyšáháš na kanon? Pěkně no, rejče. Phrasing, please. Actually... Kuton, zaskakuju dneska. Raise mě tam mate. Mate jo, okej. Okay. Dám. Ty jsi s těma zelenýma, jo? Jo, budem muset. To je... Oh, hostil. Hostil, po mě. Oh, here we go. Here we go. Dneska nejsou ve své kůži, pomeň. You sure about that? Yep. Za 5 vteřin. Jsem dead na jedničce? Dead na dvojce? Dead na čtyřce? Please send help. Jsem nehytnul ještě ani jednu bok. Jednu. Druhá. Lítat jako nízko nebo vysoko nebo... Lítat to do mě. To je musím. No, jsem mrtvej. Vydám Johnnyho. Bohda, dneska jsme se kůžit. Mohl ze schodů možná, maybe, o jedno už. To mě nech takhle. Jo, to je tvůj. Pojďme jednu blunder bombu a vezmete jim ten... Jeden mrtvý. Všichni už, Arby si můžeš nahoru? Ne. Okej. Okay. Takže to zajímalo, jak se vám hraje proti hostilům, když jsou ve svý kůži, ty kokot. Tak, skato, tlačítko tam je, víš. Exit to the desktop? Halo? Jau. To už půjdeš, přibližili se. Jako, že nehytou nic, nebo mi nehraje hudba? Aha. Nehytoval jako... Kámen, zde. Kámen, zde. Jste bro a... What? What the fuck? Yeah! Okay! Rock stretch? To co levý dělo? Kdo může levý dělo? Calculate. Aha, my jsme v píči s Chokinem. Já jsem vyletěl z... z buildy, kde to vole na první dělo, ty kokot.
to nečekali. They didn't expect that. Tohle byl nejlepší Rockstar, co jsem kdy viděl. Tady jsou stejný tým jako znal, prostě akorát to je jiný formát té ligy. Jak se na tom stalo s Barmaidou, boys? Berem. Taky beru. Ale to jsem nemusel potáčet, kurva jsem doufal, že to mám tam už s Barmaidou. Actually, normálně, že 360, 180 backflip. Ty vole, rock mod check, ale oni to jdou udělat taky, let's go. To bysme měli mít vole style points, by the way. Star points, ty přesně, vole. Pome, pravý děla, všich, kdo může pravý děla. Oh shit, third party incoming. Oni viděli tady ty backflipy, tak to vydat. Jau. Co? Furt, fajtě to ten hostel, fajtě to ten hostel. Furt, držte to s nima, ty. Tam byla ty bomby, jo? Jo, jak dostal křík, ty koko. Na druhou. Dole tlaky. Mrtvej, druhý dělo. Pohodě, nechvátejte, napiju se vínka. Budu potřeba bejli. Se dohýlovat. Beru bail. Dobrý, všechny special z auta skatl. Že co? Pome, teď najebte tam všechny specialky, pokud to nepomůže skatlujem. Chceš skatlovat? Okej, tak asi běž, já budu bailovat celou den. Běž. Budu vystřílet. Pome, ještě střílejte, dokud ten skatl nekolnu, tak... Dobrý, jebněte to tam skatlem. Museli jsme... Tam už... Vzal jsem si board bucket? Jo. Nezapomeň ho tam pak hodit zpátky, vole. Že na backscreenu je? No, všechno bude. No. Tam jsme, nevím, tomu hostilu maximálně tak teďka nadělali tlaky a budeme... Ale však oni nejsou ve své kůži. Však oni nejsou ve... A few seconds later. Však nejsou, kdyby byli, tak jsme mrtví všichni. Dostal jsem jednou blunderbombu odhozeno do ksichtu čoky, na druhá mě trefila taky do ksichtu prostě. Nevím actually, jak jsem to přežil. Čenčo, ty jsem nevyužil furt, no, když tak mám. Ne, to je dobře, to je dobře. Ty jo, ale tady jsou jiný orbitální, ty, dívej se na ten triangle. No ty píče. Jde o to, kdo dostane víc přes píču a kdo nám vyjede, vole. Jako, co tam budete stát, vy všichni u té mapy? Jo. Já si myslím, že proč se RBC kouká, jestli hledá Reapera 5, nebo? Jo, zase si není aktivní fotko. Dobrý, dropujte plachty doleva. Tak dolů nebo doleva? Dolů doleva, makej. Kytnou v obě ty. Chceš jít zadní? Jo, jasně. Si pak vyhodím. Já jsem tam, povytáhnu se ten mid. Alert! Máme čas chvilinku? Má co jako? Může by si začal do vinice pro další? Nepoužívej Gčko, reče jo? Jaj, okej. Okay. Race mid, race front. Dobrý, ten front tam nechte, levý děla. Proč jsou dělo přepítní? Koho chceš? Zelený? Hostil? Zelený berem. Race front? Vydám. Jdu se rybolnout potom. Dobrý, drop všechno. Znegujte mi to midplachtu. Znegujte mi tu midplachtu do midu. Víme.
A vy si můžeš i zajít nimi tamto? Dobrý, raise me to raise front. Seberem se ty fialový. Zvedám front. Tam jsou ještě modrý vlevo, jo, vidíš je. Jo, vím na nich. Bude tight. Máš tam kamen, jo? Jo, už začínám maldit. Drop front. In range hostile a pak... Jdeme ty fialový, ty jsou blíž. Jo, a ty fialový. Top decks. RBC shocking, rychle vytáhněte ten front. Dobrý, všichni dělou. Nemají ongel. Jdu za nás. Triple. Potřebuji jednoho to na zadní plachtu. Jdu tam. Border. Shit. Nice. Bonk him. Třetí dílo hejtlí. Pravý dílo. Mám zkusit demast? Jo, mám dopně to tam, no. A nevím, v té otočce zkusím, no. Nevystujte to zbytečně, když to nehitnete, tak nevadí, nechme si je ještě. Můžu hitli to. Okay, nice, dobrý, já si jenom... I'm just drunk! Ještě tam jsou speciálky. Dobrý, farm, Nemáme, nemáme plachty furt? Já už mám zadní hlavu. Nechcete jim někdo tam skočit na kotvu aspoň zkusit dát, tak tam neodjedou takhle? Oni to teďka zvednou, nezvednou? Nezvednou, oni to budou zkusit komitovat s náma. OK. Jako budou se to samozřejmě zvedat, ale budou to prostě zkoušet ten procent komitovat. A potřebujeme hitovat, no, jako vy jste... 90% hit rate. A prostě... To jedou na to druhý místo ještě, no. První asi nevím, ale... To druhý by se dalo urvat. Jo. Ten hostel je tam teďka tak farmy takhle. Jed jeden, pojďme ale. Já jako moc nerozlišil takovou vzdálenost, deckshoty a dolní, tak jo, prostě. Tak míř na kapitánku. Jo, OK. Asi nejseš jistý. Tady to si nemůžeme synknout, ale už teď tu. No, je mi to jasný. Z lodě. Chytám se. Potřebuji plenky na helm. Dup. Dávám horní, jo? Tak ne. Ty tam dvě. Dead jeden. Trojka střílí, myslím. Modrá přijíždí. Ty modrý nás píšno, nemůžem harpunu ještě doprava? No, zkus, jestli to nevyjde, točíme doleva. Jo, harpunuj. Já jsem prý z lodě, ale chytnu se asi. Shoty doleva, ještě to chytni. Jo, pustil jsem to. Dobrý, levý. Jo, my teďka buďte ready na to, že budeme prostě tankovat mega moc. Jdeme, to je naše, to druhé místo. Kainujem víc pointů než oni, pojďme, to je naše broadside. 500 Tvoje... pojďme. DPS, pomá. Já mám zase ten provaz, dostal saničku, druhý dělo. Zvednu.
chytlý vítr, ty piče. Co? Heal, prosím. Bacha, jo, teď bude... Broadside od toho vodostylu, tankujem. Trojka štiska střílí, myslím. Snipe tady všechno. Jsme my. Dobrý. Jo? Mid. Jdu, cílej radši. Jsem mrtvej. To se otočil, jak jsem jí dostal. To je sink, asi jsme. Ne. A, sorry. Kuda. Failoval jsem to. Já jsem nevěděl, kolik je to mě. Ne, pojď. F. Nice try, ale. Jeez. Cítíme s tím pohodě. Já prostě musím dostat jedničku, když nezavolat, víš co, čokin to. No, to je normálně. To je klasika. Vždycky, když potřebuješ, tak dostaneš tu jedničku, ty koko, když je zaběhu za letu, ale normálně já trefí ti direkt. Když jsem ještě helmoval jako prostě full time, tak jsem prostě potřeboval lalka mít na děle, prostě jsem potřeboval dělat pressure a v ten moment prostě, kdy on vyběhl z toho podpaluby, tak instantně vždycky dostal jedničku. A to je blízko, ne? To jsme celkově druhý snad, či? No tady to není celkově, ale tady máš každou jak se umístíš, tak máš body. Takže už to, že jsme urvali jednu první místo tohle hru, tak jednu hru, tak to bylo pok champ. To jsme ještě to je jasný, ale to je jak na NL-ku a ty body pak sečteš a máš celkový umístění, ne? Ne. Tady se ti prostě boduje jenom každá hra. Jo takhle, aha, jasně. Tak by v podstatě... Tady to byla čtvrtá? Tvoje. Čtvrtá, no, 1, 2, 3, což je fajn, co myslím. Jo. Tak 3 je 0, 4 je minus a 2, 1 jsou plus body. Krása. Takže pecka, nestratili jsme nic a gainili jsme. A dost jsme. Jo. No, hostel neměli svůj den a gainili třikrát. Negainili. Ne. Oni měli taky jeden win, tuším jenom. Jo? Teď měli win, a protože výhru taky myslím. Well played. Jste může spamovat? Teď už můžeš. Kde je kurňa well played? Play. Takový to rozmazaný dvakrát to tam budeš mít, podle mě. Haha. To nový kolce roztočíme. To je nějaká taverna nebo něco, nebo můžeme jít? Ne, můžeme jít. Jo, už tam jede Pyrave, ten náš Rockstreet. Pošlete na nich Twitch někdo? Je to v announcementu tady na Discordě u nich. Announcement... Držil do toho, jo? Zebot almost make a backflip. And well, that's one way to rock strat. That's the new one. That's the one way to get out of that's a good of way a now. That situation. Yeah, no problem. We'll just flip our boat. See you later, guys. Now we're transitioning into a perfect broad v broad. What the heck? I mean, that was a run, oh, right? Oh my gosh. That was absolutely crazy. So now we are waiting for the score to be updated. Waiting for the results? Yeah. Oh, I'm excited. Just to see who is going to be on the, no, guys, on the next special event too. Yeah, depending on the kdo tu byl, the rankings, we'll determine někdy who we're going to see battling it out in the next special event for next week. For those that don't know what the special event is, event is a one-on-one between bronze and silver, and you have the against the two lower silver teams. Then you have the two upper silver teams playing against the two lower gold teams. And that's what we are going to see the next week. Yeah, and there's an opportunity for each of these teams that are battling it out for a lower division steal a position into the silver ranking, or silver ranking stealing a position into the gold ranking. So depending on how the 1v1s go, you either move up in position or you protect your position.
It'll be interesting. I can't wait. It's exciting. Yeah, I love 1v1. You see? Yeah, the 1v1s are so much fun to watch. Yeah, you can see a lot of board, lot of good play, and that's, I mean, most of the time, you saw who was playing the best at that time. It's right, not just you about... really see, it's not just about getting points. Yeah. It's about getting synced. Communication. Yeah, communication, working with your team, to make sure you sink that other boat. That is your main objective. Chucking in the chat. GG's, that backflip rock strat was golden. I'm sure it was planified, I'm sure. All calculated, you know, it was planned. They're like, you know what, we're gonna go into this rock, we're gonna do a twirl 360 backflip, and we're just gonna be immediately in a perfect broadside with another boat. Calculated. Joiner joinies who said that GG's, I'm the best rock helm in the world. Yes, you are. Are you sure of that? I mean, we witnessed it, that's for sure. Ah, yeah. That is great. That was wild. I'm looking for... they were in a 1v broad with a hostile, right? Yeah, it went to immediate one-on-one with hostile having all their sails raised. I want to see that. But it was like... That rock strat was just beautiful, though. Like... It put it perfectly into a Bravi broad. You couldn't ask more for that position where they could have been stuck there for a couple of minutes. I'm gonna have to figure out what map that was, what specific rocks those were, so I could implement that to my own game. Be like, all right, guys, we're gonna go to these rocks and we're just gonna flip our boat. Gonna do it, and it's gonna put us into a perfect battle. Oh, from Hostile's perspective. Yeah. I'm sure they are laughing seeing this. Yeah, with a direction and all. Let's see that. They're just watching. Oh, they're stuck. What? I mean, CLC is mysterious. I don't think we'll see anything like that in a lot. Well, you know, it's Sea Thieves. I've been seeing this. You may never know what you're going to get direction when you're playing this Let's game. Holy. I saw something like that, but not with rocks. That was for maybe last season of NAL during the qualified. Yeah, I know. There was a ram play where a boat completely flipped after getting rammed. A couple of weeks ago. Yeah, you're right, but I was not thinking about that one. I was thinking about Anatsu boarding on Void Corsair. And I don't know why, but when Anatsu was on the ladder, the boat just was just doing backflip, and I don't know why. And they sunk like this. They sink like this. Oh, God. Okay, we have the score. Let's go. Let's see the updated standing. Drum roll, please. Are you ready? I'm ready. I'm excited. Ta-da!
Wow, look at that. Hostile is the first team to break over 10,000. Yeah. It's a very strong performance, though. Yeah, do not. Yeah. Look at that. Fallen Angels managed to claw their way into the gold division. That's crazy. And it looks like, oh, Luminous, the second hostile lineup, has now moved into the silver division, overtaking Lost Wolf's position. That's crazy. I think Lost Wolf can go back in silver division if they won their 1v1 next week. Same for Buffalo, yep. And Earthless of Paradise and Hostile Chabrunti can go on bronze. Same for Sea Raiders and Midnight Waters, they need to fight against in the gold division Fallen Angels and My Shape Piratas. Yeah, so those are gonna be some fun one-on-ones. Fallen Angels need to improve to stay in the gold lobby, because they just make it to gold division, but they need to win that 1v1 next week to keep it in. Yeah, I can't wait. Ooh. Me too. Oh, I love the special events. It's going to be a good set of matches. Yeah. Can't wait. It's going to be so much fun. So, that is going to be really huge. Yeah. And with that, I guess that concludes our matches for today.